Ahoj, dneska v timelapsu se v druhém gameplay podíváte, jak jsem tady asi 3 hodiny pracoval i s lagama. Je to hodně zrychlený, takže i nějaký nahrávání se nenahrálo. Nějaký nahrávky nejsou, takže je to trošku jakoby přeskočený. Uvidíte to tak, jak byste chtěli to vidět a hlavně to vydržte až do konce. Stojí to za to. Já ještě do toho přidám hudbu, za chvilinku začne hrát. Dokopu se až dolů a v některých úsekách, třeba v rohách, začne časem vznikat další kus skladu. Takže díky moc a nezapomeňte se podívat na webovku Maserovo království. Je tam hodně změn a taky do komunity na YouTube. Takže zdůřík.